Pojďme ven. Pojďme ven. Pojď. Vesínko, pojďme ven. Pojď svetříček, pojď. Pojďme ven, pojď. Honem svetříček. Tak pojď honem. Vesino. Pojďme ven. Pojď. Krásný večer, přátelé, je čtvrtek a to znamená, že vám nabídneme to nejlepší. Pojďme ven. Jdeme na to. Kvůli utrácení české hvězdy za dárky Vánoce je přídou pěkný zrak. Vesínko. Jak hudnou naši slavní, poradí vám své recepty na štíhloučky. Nejšílenější úlety zahraničních hvězd, co si nadiktují, když natáčí v Česku. Pojďme ven, pojď. Začali vystěhovávat osobní věci, květy, Bartošové z Jígrovy. Pojďme ven. Pojď. S ním už je právě